Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu, udělali si sám. No a dneska tady mám zase takový experiment, mám tady XXL vodní perly. Tady mám přes víkend a trošičku vyschly. Byly i větší, teď mají zhruba 2 cm. No ale bývaly větší, některé byly dvakrát tak velké dokonce. Jsou tady i jako rozdíly, třeba ty oranžové jsou o něco menší. Tady jedna taková menší modrá. Takže to byly ty, které byly nahoře, ty vyschly nejvíc. Pak tady mám zase lahev. Mám tady balón a vodu. No a já chci zkusit zase ty perly dát do balónku. No a pak tam přijde samozřejmě voda. No a já hlavně doufám, že ty perly zase mnohem víc vyrostou. Takže vodu, balónek a jdeme na to. Tak ta žlutá byla hodně velká. Tady je zase větší. Tak já to zmáčknu a vcucnu. Takže tady jsou dole dokonce hodně malý. Tak jedna tady vyskočila. Tak já už ji mám, už jsem ji našla. Trošku to zatřepu a budu se snažit tam nacpat i tu poslední, no nevím, jestli se tam vejde. Ne, nevejde, prostě ne. Teď voda. Takže takhle vypadá teď ta lahev plná vody. No nafouknu míček a jdeme na to. Takže balón je tady. Tak, všechny vodní perly jsou vevnitř. Takže veškerý luft vyfouknu. No, teď vyskočila i troška vody, ale to nevadí. Tak. A vidíte, že je tam hodně vody. No a jsem zvědavá, jestli ty perly se zvětší teda. Takže já ten míček nechám takhle prostě a ukážu vám ho pak znova. Tak, tady je update. Po jedné noci se dívám, jak to vypadá. A řekla bych, že teď jde vidět krásně, že ty perly se zvětšily. Jsou tam vidět takový hrbolky. No a i opticky se to zvětšilo celý, takže je jasný, že to nacuclo, co jsem chtěla a já ještě budu pokračovat. Nechám to přes víkend a uvidíme. Takže doufám, že vás to bavilo, že je to zase další věc, kterou jsme mohli společně vyzkoušet. Napište, pokud máte nějaký dotazy, přání. Odebírejte, no a já se budu těšit příště. Ahoj!